Dneska je 8. březen a my si ho hezky prožijeme. Jdeme se podívat, jak jsme připraveni na start. Ještě teď můžeme nabíjet depozity. Víme, že jedna supečka ve špeku je za $40. Čili tady je to na 15 supek. Tady je to $240 na 6 supek příprava vzorná. Tady je to na 4x40 na 4 supky, perfekt. Plus má 36 registrovaných, výborná práce. A tady máme info tohoto projektu a v 11 hodin AM. A vždycky musíte mít trpělivost, protože i ten termín startu se může měnit. Ale tento už je definitivní, čili dneska ve 4 startujeme. Můj sponzor si nabil depozit na 15 supek. A tady tato suma je zřejmě připravená na 15 supek na start a zbytek si nakoupí zítra. Vy si můžete nakoupit supku kdykoliv, po startu už kdykoliv. Takže dneska nastartuje z 15 a zítra si koupí 5. Supkový kolega ze Surinamu tady má $405, přesně na 10 supek plus $5 na upgrade. Je neděle, 9 hodin dopoledne, ještě se stíháte zaregistrovat, stíháte si poslat peníze, stíháte si nabít depozit a klidně ve 4 hodiny to můžete odstartovat. Držím vám palce. Tak to se připravil $800 můj favorit a říká špek brouk. Takže paráda brouk špek a budeme startovat. Tady dostáváme dokonce špekové roužičky, no to je milé kluci. A já vám všem, kteří se účastníte tohoto špekového programu, přeju takovýto blažený úsměv a to hned po startu. Příjemný start.